Rozšiřovací kouzlo slouží k zvětšení vnitřních prostor objektu bez vlivu na jeho vnější rozměry. Zároveň se věci a všechno ostatní do rozšířeného objektu vložené stává lehčím, takže i přes rozměry nebude rozšířená věc nadpřirozeně těžká. Podle J.K. Rowlingové by tak v jedné záchodové kabince mohlo žít i 100 kouzelníků, pokud by se našel nějaký dostatečně schopný na to, aby kouzlo v tomto rozměru vyčaroval. Dalším efektem tohoto kouzla je, že si rozšíření nevšimne nikdo, kromě toho, kdo dané kouzlo vyčaroval a těch, kteří se o očarování předmětu dozvěděli. Pokud byste se tak například ocitli v kouzelném kufru Mloka Skamandra a nevěděli o jeho rozšíření, tak by vám nedošlo, že bylo toto kouzlo použito. Rozšiřovací kouzlo patří do pokročilé magie a jeho použití je kontrolováno ministerstvem kouzel. Důvodem proto je nebezpečí odhalení kouzelníků mudlovskému světu a porušení mezinárodního zákoníku o utajení. Jediné objekty, které toto kouzlo na sobě můžou mít, jsou ty, na které nebylo použito pro osobní účely, ale pro jejich větší výrobu. Všechny takto vyrobené objekty pak musí být zkontrolovány ministerstvem kouzel. Kouzelníci a čarodějky si tak můžou koupit například zvětšené kufry, se kterými jezdí děti do Bradavic, zvětšené stany, které jsme mohli vidět na mistrovství světa ve Fanfrpále, nebo samo ministerstvo například používá zvětšená auta. Nelegálně zvětšeným předmětem pak je kufr Mloka Skamandra, který používal ve 20. letech 20. století během svých cest kolem světa, kde sebou vozil řadu magických stvoření, o kterých psal knihu Fantastická zvířata a kde je najít. V 7 knížkách o Harrym Potterovi jsme se pak mohli například dozvědět o létajícím autě pana Weasleyho Ford Anglia, do kterého se bez problému vešla většina Weasleyových, Harry a všechna jejich zavazadla. Mundungus Fletcher pak toto kouzlo také použil na auto, když bylo potřeba se dostat za Arturem Weasleym do nemocnice svatého Munga. Do tohoto auta se pak kromě Mundunguse vešla část Weasleyových, Harry, Hermiona, Pošuk Moody a Remus Lupin. O 2 roky později pak kouzlo použila Hermiona Grangerová na svou kabelku, aby se do ní vešlo víc věcí, které by se mohly hodit při hledání vitálů. Jednalo se například o oblečení, peníze, kupu knih, stan nebo později i o obraz Nigeluse Blacka. Jak si, kruci? Nezjistitelné zvětšovací kouzlo. Zaříkávadlo rozšiřovacího kouzla je capacious extremis. První slovo znamená v angličtině prostorný a druhé zase v latině extrémní. Dohromady nám tak vzniká slovní spojení extrémně prostorný, což přesně popisuje to, co se dá s tímto kouzlem udělat.